Nazdar bajkojáci, já vás zdravím tady z toho videa, tady momentálně ode mě ze zahrady a tady jak můžete vidět, tak za mnou tady mám na zahrádce vystavené staré kolo Favorit, které jsem tak hodil trošku do takových modrých jako závodních barev a dělá mi tady vlastně dekoraci na zahradě. Mám tady na tom květináče, dělal jsem tomu takovou kamennou podezdívku, takový piedestálek, aby to mělo kde stát, no ale tohle video netočím kvůli nějakým kolu, který mám na zahradě, ale točím to kvůli úplně čemu jinému. A to je, co jsem včera vytvořil. Pojďte se mnou podívat, když to je prostě hodně jakoby ten můj projekt o kempování, o cestování, o přírodě a vůbec o takovém tom prostě klasickým i jako životě v přírodě, takový jako trampský život. Pojďte se podívat, co se mi včera podařilo udělat, protože mám z toho rozhodně velkou radost a každopádně se to povedlo. Takže pojďme na to, let's go. Vezmě to takhle nahoru od garáže, tady takhle po schůdkách. Bydlím vlastně v rodinném domku po rodičích, nebo po rodičích, oni jsou jako ještě stále na světě, ale vlastně to, co vybudoval otec, a snažím se tady prostě pomaličku tak nějak jako rekonstruovat do té podoby, do které by jsem chtěl později. Tady je takhle zahrádka, kde vlastně bohužel teda zahrada mezi třemi sousedy a někdy je těžký si tady urvat svým vlastní místo. Minulý rok tak jsem hodně pracoval i tady vlastně na polích, protože to má babča, která bydlí nahoře. A ona jako furt ze sebe dělá hypochondra, že už nic nemůže a už to tady bylo úplně taký starý, příšerný. Tak jsem to celý rozkopal, předělal, srovnal, zarovnal. Udělal jsem tady takový hezký country ohrádky okolo políček, aby to chytlo takovou hezkou prostě takový design jako do dřeva. Tady jsem si postavil i nový cihlový krb, to bylo letos, což jsem na něj úplně pyšný, hele. Do toho hodíš normálně sirku a hodíš tam papír a dřevo, na to normálně chytne hned samo, ty vole, to je úplně skvělý. Postavil jsem to úplně bezvadně. Má to takový vepředu dole takový vzduchový přívod vzduchu. Takže to tam prostě chytá skoro samo, úplně skvělý. No a jinak tady jsou ještě lavičky vždycky. A je tady vždycky u toho ještě stůl, takže nasezení prostě věcičky na grilovačku. Zna včera jsem tady si dělal vohýnek, tak to takový jako malý zakončování sezóny, ale ne úplně. No ale co jsem dělal včera celý den, že jo, tak já už jsem před nějakou dobou, tak jsem vám ukazoval, že na zahrádce mám takovouhle chatku a už tady okolo ní taky proběhlo spousty práce a především se tady vlastně začalo hodně makat vlastně na tom okolí. Na spodku, ten spodek byl totiž nějaký obyčejný, šedý, nevýrazný, nebo prostě nebylo to úplně ončo, už to tak jako chytalo ty barvy pryč. A i vnitřek byl celý vlastně plný starých věcí, nábytků, zbytečností, prostě odpadu, dalo by se říct. Takže všechno to muselo vyjít ven a všechno se to muselo předělat a tak. Tady jsem si udělali okolo té chajdy Tidelands taky vlastně kolo s květináčkama, taky ty podezdívky hezky, aby to bylo jako do kamena, do kameno dřevěný, prostě takový jako příjemný. Jediný, co mi tady zatím ještě štve, tak je to bydlo, ale já nevím ještě, co s tím udělat přesně, protože chtěl jsem mu předělat nebo možná i dát pryč, ale to ještě nevím. Ale vraťme se tady k tomu. Takže tady jsou takovéhle zajímavé věci. Mám tady super takovýhle buben, udělaný ze sudu a tady jsou směrovače vysokoenergizeru Bosco Fliegerova stezka a když sem někdo přijde, teda když někdo sem přijde, tady vzadu jsou takhle čísla a on prostě na ten buben zahraje nějakou svoji písničku. A kolikrát do toho bubnu praští, jo, tak podle toho do toho místa se vydá. No a prostě někdo buď si to počítá sám, nebo mu to počítá někdo druhej. No a pak vlastně to, co je nejblíž těm 10x, 20x nebo 30x, tak to, co je k tomu nejblíž, tak tím směrem se potom vlastně vydá taková jakoby hra pro lidi, co se chtějí nechat jako prostě překvapit a tak. No všude tady mám samozřejmě směrovače na hory kolem, že jo, Tanovalský špičák, Rokytnice, tady je to Nový Město, Pod Smrkem, traily, bike park Ještěd, tady Kozákov, Prachovský skály a tak dál a tam dole taky.
A ještě i jednu mám u vchodu. A možná, když už takhle o tom hovořím, to se musím pochlubit, protože to byl úplně první klacek, který jsem tady na zahradě usadil. A to bylo tohle. Bikros, Krkonošský národní park a trosky. Jsou to vlastně takový tři asi jako nejhlavnější směrovače, který tady mám. Protože vlastně, když to znamená Krkonošský národní park, tak tam se dá říct jako individuálně spousty míst, ale no, je to hlavně jako úplně první, no to je jedno. No a jďka zpátky k té chatě. Takže já jsem na tom i minulý rok docela jako pracoval, no a včera, tak jsem to hodil ještě úplně jako do pucu a ta chajda vlastně naprosto krásně prokoukla. Celý to vypadá jak nový, já mám z toho naprosto mega radost, když vidím tady ty už starý baráčky kolem, tak jako samozřejmě si říkám, hele, to je diamantová liga, tohleto, dámy a pánové. Ale prostě to je fakt super a myslím si, že to bílý kolo, který je normálně ze starý Velamosky, tam na tom dělá velkou parádu. Víden! Tam na tom dělá velkou parádu a jiný, co mi ještě na tom chybí, tak je udělat střechu. Tu jsem dělal minulý rok, jsem se jí snažil aspoň natřít tak nějak, jako aby to bylo, ale je to docela těžký s tím něco udělat, protože je to prostě dost práce. A při práci a ještě dělat na zahradě je to docela těžký. Složitý to zkombinovat a ještě si taky jako užít nějakou legraci, takže tak. No jinak, takže tohle se mi podařilo prostě včera a musím se pochlubit, že fakt je to pěkný a vypadá to tady úplně fantasticky. Hodně to prokouklo, udělali se i okenice nový a vlastně hodila se na to lazura na dřevo, aby to trošku nacuclo a ochránilo toto dřevo vlastně zvenčí. A i když vidíte možná i při nějakých pohledech, tak vlastně tahleto to dřevo už tady je, samozřejmě jako starší, jo? Už to má něco prostě za sebou, ale furt se jako dá ještě z toho starého udělat něco, co má nějaký význam, než se to jako rozpadne úplně celý. A musím se přiznat, hele, 2 roky už tady na to makám. A každý rok se to prostě vylepší o něco, o nějaký prostě krůček. A myslím si, že to je úplně super. A každopádně si myslím, že nevím, co mě napadne třeba příští rok, ale za chvilku už zase bude podzim a tohle bylo třeba to nějak pošetřit, aby to dřevo vydrželo i přes zimu. A myslím si, že tohle byla velmi dobrá varianta. No. Tamhle je bohužel prasklé sklo, ale to už je spousty let, to jako neřeším. A přemýšlím o tom, že bych tady tu stěnu ještě vyzdobil víc nějakýma těma kolama, ať to jsou menší, větší a tak dále. A zkusil bych tam to ještě nějak jakoby dodělat. Myslím si, že to vypadá dobře, no možná zepředu. Jo, z té přední strany jedno kolo by bylo dobrý. Vypadalo to taky úplně jinak, protože kdysi to bylo tak, že tenhle ten barel, vlastně, to je vlastně sud a je to udělaný takový buben, tak byl tamhle vepředu a byl vlastně před tou chajdou. Jenomže tam se to pak hrozně ztrácelo s tím, že vedle toho sudu tady jsou ještě nějaké věcičky na kopání na zahrádce, na zalivání a tak dál. A bylo to tam hrozně dokupy. Takže to jsem dal pryč a přemístil jsem to právě tam tím směrem, aby to mělo takový jako každý, aby mělo své místo. No a zrovna včera jsem tam i přespal, hele, spíš se tam normálně úplně alabaster. Jsou tam dokonce dvě postele a jak vždycky říkám někomu, když tady prostě někoho potkám, kdo projíždí, hele, když chcete, můžete sem přijet, dát si tady prostě u mě na zahradě pivko a za nějaký prostě třeba za kilčo, na noc tam můžou prostě dva lidi úplně v pohodě přespat a tak dál. Když jako tady třeba, nevím, si nakoupí pivo a pozvu mě na něco, na pití, na jídlo, tak tam můžu spát pak zadáčo. Takže takový jakoby malej cestovatelský kemp, když budete někde tady, prostě pojedete okolo a potřebujete se schovat, přespat a něco podobného. No, tak to jsem se chtěl pochlubit takhle s chajdičkou, protože včera jsem na tom dělal celý den a myslím si, že se to dost povedlo a už dokonce druhým rokem drží i ten bílej, ta bílá část vlastně pod tu dřevinou, tak to už drží dokonce 2 roky, vápno normálně obyčejný a 2 roky úplně v pohodě. Můžu říct, že úplně skvělý. Jak to není jako úplně vystavovaný přímo furt jako nátlaku vody, větru a všeho, tak to drží opravdu dobře, precizně, jsem z toho, mám z toho radost.
Takže takovouhle chajdičku no, jsem si tady prostě teďka jako vylepšil, skvělý. A já dojdu pro klíče a ještě vás vezmu kouknout dovnitř, protože určitě si myslím, že byste to velmi rádi viděli i vevnitř. Takže vydržte, skočím pro Casey. A ještě než zajedem nahoru, tak já vám ukážu ten směrovač, který je ještě tady. Ten mám tady takhle na začátku u potu, kde jsou Dolomitové jeskyně. A pak jsou tady, je tady Vysoké nad jezeru a právě Rígrova stezka. Takže když jsi byl tady vepředu, aby to bylo víc vidět, že když jdou lidi kolem, tak aby se mohli vlastně podívat, kudy se můžou vydat dál a tak. Ale nakonec jsem si řekl, že by bylo hezký hrát tady takhle do rohu, že to tam bude takový roztomilejší, útulnější. A bude to taky jako malý jako překvapení, než třeba když jde někdo kolem. A najednou šup, tam takový hezký směrovač, barevný, super. Samozřejmě každoročně musím uklízet na zimu, protože jinak by ty barvy prostě byly úplně v hajzlu, že jo. Jsou krásně natřený i turistickýma, abyste věděli, po který turistický se vydat dál. No a teďka pojďme tady otevřít chaloupku. Chaloupko Pařizová, ke mně čelím Ivanovi zády. Tak, první pohled pro vás může být docela děsivý, ale já si myslím, že to není zase úplně nic tak jako strašného. Když sem přijdete, tak tady vidíte vlastně na začátku se zahradní nábytek, věci, co se používají a tak. Jinak normálně chatka je kvalitně furt ve dřevě, hele, to normálně si představ tohle. Postavil můj fotří před 20 lety, jo? Nebo před 30 vlastně, před 30 rokama. A je to furt normálně jak nový, nalakovaný krásně. A nevím, jestli to jsou parkety nebo prostě nebo nějaký takový věci, ale hele, drží to normálně prostě 30 roků, úplně super. No a takže tady je taková místnostka, kde se vlastně dávají. Tam jsou příbory, věci na opejkání, světlo, zahradní nábytek, když je potřeba třeba něco navíc a tak dál. Grilíčky, je tam i botník, kde prostě jsou pak věci na to, když prostě člověk potřebuje něco uklidit, kleště, kladívka, hřebíky a tak dále a tak dále. No a tady je vlastně ta spací část, kde jsou takovýhle dvě klasické válendy a rozhodně tam se chodí bez pantoflí nebo bez bot, protože je tady koberec a vypadá to tady takhle. Taková romantická lože. No a mám tady udělanou českou vlajku samozřejmě, tak jsem Čech, že jo, tak musím českou vlajku a je to tady stylizovaný trošku do cyklistiky. Tady jsou jedny řídítka, ty mám, to jsou původní z Pelsu, na kterém jezdím, vlastně, když někam jezdím něco fotit, jsou původní úplně strašný představec, dlouhé jak blázen, řídítka úzký, no úplně šílený. Tady stará vidlice z Favorita, dalo by si historický kousek, tady nějaká kazetka a z hodin, které bohužel vydržely fungovat asi 14 dní, pak se zasekly a stály, já nevím, kolik mě stály, asi 500 nebo ne, to možná ani ne, asi 150 korun, tenkrát jsem na megaknihy.cz. Ale oni to jako překupujou, ale byl zrovna nějaký vlastně špatný ten obyčejný budíček a na baterku vydrželi fungovat asi 14 dní, pak se to seklo a mě se to nechtělo zbytečně vracet, tohle dražší poštovní, jak ty vole celý hodiny. Pak tady mám tak ze starého Super Velamos Deluxe, tak tady jsou řídítka, z tohohle kola mám doma předělaný ten rám, vlastně jako ozdobu v bytě. Pak tady jsou nějaký hodiny, jsou jen doplňkové, aby se mladili, že tam vevně jsou prostě přírodní materiály, jinak nefungují ani, takže to ale jsou tady jen tak jako doplňkové, kdyby náhodou. No a pak tady jsou starý favoritácký berany, vole. Starý favorit beránky. No a ty jsem dal tady na českou vlajku, že to je vlastně taková, mohla tam být ta vidlice, to se mi líbí ještě víc, ale já bych řekl, že prostě ty berany jsou tak nějak asi jako vývojem a vůbec při vzniku cyklistiky, tak vlastně, než tady začaly být jako horský kola, který máme rádi jako dneska a tak dál, tak myslím si, že ty berany byly úplně jako prvopočátek vůbec nějaký ty cyklistiky, kterou pamatujou jak naši fotrové, legendy prostě starý a tak, že tak jako tak, ta horská cyklistika bych řekl, že přišla až později po silniční. No ale, co tady je ještě důležitýho, hlavně pro lidi, co rádi čtou, když tady se potom takhle podíváte, do této skřínky najdete tady nějaký videa, takže když si prostě přitáhnete třeba noťas, můžete si tady i pustit nějaký filmek, to je jedna věc, ale další věc, tak ježišmarja, ne, to je tady v tom,
To je tady v tom manželském stolečku. Tak tady najdete zaprý nějaký jako blbosti hry a tak, ale tady to je nejdůležitější. Tady je několik, já myslím, že to je asi 10 nebo 15 vydání Dirt Bikerů, kde vlastně můžete pročíst o působení jezdců v České republice od forkrosu přes jezd a freestyle cyklistiku a tak dál. Takže pro fanoušky, kteří sem přijedou třeba, že jedou někde dirtit nebo tady dělat prostě nějaký sjezdy enduro po lesích, tak v tu chvíli si tady můžou i večer počíst krásný ten krásný čtení na dobrou noc. No já zamknu takhle a tam trdá. Takže chapska připravená, upravená, naleštěná jak psí koule, což je dobrý. No a tímhle se s váma rozloučím. Mějte se, zdar z bajkujec. Čus a třeba příští rok, no, když budete mít čas, protože těch hezkých dnů už teďka asi úplně extra moc nebude. A hlavně ne na nějaký úplně asi daleký cestování, protože začne být chladno. Trošku zima možná tak, tak třeba příští rok, když budete chtít, přijete se podívat tady do takového malého kempíku. Můžete se tady možná trošku, jak se říká lidově, přespat a druhý den pokračovat někam směrem tady do hor, na Vysoký, na Rokytnici, do bikeparku třeba a tak dále. Takže zdarec bajkujet, čus, mějte se a budu se těšit třeba zase někdy příště upoznávání něčeho zajímavého, třeba nějakých těch našich chatek, trampských a různých těch rozhledech a hradů a tak. Takže čus, jo a ještě tady natírám se na momentálně zahradní nábytek, aby to bylo v cajku a aby to bylo připravený na zimu kompletně všechno. Takže dík, čus!